Krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové. Přináším vám rezumé ze 14. dne daňového specialisty online Bohuňovice. A tento den patří Janě Procházkové. Jana Procházková je ze státní správy a její téma jsou nemovité věci, den z nemovitých věcí. Myslím si, že je královnou tady této daně v České republice a že nenajdete člověka, který by to ovládal lépe. No a já bych ještě na paní Janu prozradila, že kromě toho, že má u nás special letos poprvé úplně svoji novou knížku, tak ona je naprosto precizní. Neznám, nemám ve svém okolí takového člověka, který by se takto precizně připravoval. Ať je to cokoliv, tak ona je prostě vždycky pečlivě připravená, pečlivě je to dokonale zorganizováno. Takže já jí za to moc děkuju, že jde s náma. No a samozřejmě, tady k tomuto dni mám pro vás připraveno opět 21 otázek, jak jste na tom daní z nemovitých věcí. Takže děkuju paní Janě, že je s námi, že se nám přijela do Bohuňovic. No a užijte si den z daní z nemovitých věcí.